Zdar lidi, tady jsou Davča Filmy a já vás vítám u nového videa. Reakce na druhý trailer Batman. Ano, máme tu novýho Batmana s Robertem Pattinsonem. Už to není prostě žádná novinka. Batman jde do kin už teď 4. března. Ještě předtím, než jde do kina, chci prostě si udělat poutávku na druhý trailer, protože na Batmana s Robertem Pattinsonem mám strašně, ale strašně velký hype. Viděl jsem obrázky, viděl jsem videa, různý spoty a říkal jsem si, ty krávo, to je hustý. Ano, trailer druhý jsem bohužel už viděl, takže to nebude to taková ta čistá reakce. Viděl jsem ho, když jsem byl na iChatu v kině, tak v reklamách vlastně tam už se prezentoval. A většina lidí v sále říkala, ty vole, další Batman, ježiši kurva, kolik jich je? Ben Affleck, Christian Bale, sakra píčo, to zase musí dělat dalšího Batmana, teď už to je sakra trapný, to zase poserou. Okolí Temný rytíř byl hodně dobrý a Ben Affleck podle mě byl jeden z nejhorších Batmanů, ale říkám vám, tady ten Batman bude opravdu něco. Kdo už viděl teasery, dělal jsem na něj reakci před dvěma, možná rok a půl už to je, co jsem na něj dělal reakci. V létě to bylo ještě pod pergolou, no a říkám vám, že tohle bude něco hustýho, neuvěřitelného. Myslím, že režisér Reeves už nám konečně ukáže toho pravýho Batmana, vlastně plnýho emocí. Myslím, že Robert Pattinson je výborná volba, kdo ho nezná, Twilight Saga, Edward Cullen, Cedric Diggory, Harry Potter, výborný herec, který podle mě šplhá ještě furt a vejš, na jeho filmy se mě baví koukat. Pak tu máme i Zoe Kravitz, Catwoman, který bude hrát zřejmě jeho parťačku, Andy Serkis, jeho poručík, Alfred. Máme tu i postavu detektiva Gordona, takže bych to neřekl, no. Abych se do toho zase nezamotal. Pak tu máme i tučňáka, kterého se zahraje herec Ferrell. A pak tu máme i hadankáře, ale tohoto herce si nechci prozradit, protože není mu vidět do ksichtu, je to prostě hadankář, je to tajemný prostě zločinec, jo, a ten jeden z asi z nejhlavnějších záporáků tohle filmu. A chci, když tak, ať se odhalí v tom filmu někdy na konci, doufám, že ho neodhalí někde brzo, protože miluju ty filmy, kde je prostě zakrytý záporák a pak se třeba někde na konci odhalí a my budeme jenomže už jsem viděl na internetu, že už tam je obsazení tohoto filmu, ale nečetl jsem nic, takže vůbec nic nevím. Ale jak myslím si, co zatím podávají, jak se Batman prezentuje těma plagátama, které jsou hustý, ty krávo, konečně pořádný plagáty, musím říct, že si je prostě užívám po každý, vypadá to temně, vypadá to jako wow, jdeme všichni do pekel a Batman tentokrát nebude hlavní hrdinou, ale bude prostě týpek plnýma emocema, který prostě bude chtít všechny seřezat, jo, a je úplně znechucený tím Gothamem a všechno tou, co se tam všechno děje. A já musím říct, těším se na to. Prostě se na to těším a konečně snad uvidíme Batmana v pořádný parádě. Samozřejmě ten film bude spíš takový kriminální, jo, takový bude mít ty detektivní prvky, nebo to žádný akční jako Batman vs Superman, jo, to jako fakt ne, si myslím si, nemyslím, že budu sázet na tu strašně akci, i když si myslím, že akce v těch teaserech a spotech, co jsem koukal, byla úžasná a teď se těším, až vám ji ukážu i v druhém traileru. A jinak si myslím, že to spíš bude krásná na tu emoční stránku toho Batmana, prostě na to, kdo je. Hlavně doufám, že ukážu i Bruce Wayna jako Batmana, prostě, že si hned Roberta Pattinsona do něj zamilujeme a já doufám, že to v kinech vydělá hodně. Doufám, že to vydělá hodně, když se budu že v té době covidový, kolikrát se už ten Batman odkládal a konečně ho máme tady. Ale já doufám, že na to lidi budou chodit, myslím, že ty lidi, co milujou značky, ať je to Wonder Woman, Superman i Temného rytíře, tak na Batmana snad určitě půjdou. No lidi, já nebudu zdržovat, jdeme na to, jdeme si pustit druhý trailer, Batman. Total film. Sorry. I wouldn't be bothering you here, but your people keep telling me you're unavailable. Tushniak? You know, you really could be doing more for this city. Your family has a history of philanthropy, but as far as I can tell, you're not doing anything. We put out this. The Riddler.
Gosh. The killer left this for the Batman. Why is he writing to you? You came. I've been trying to reach you. Riddler's latest. It's all about the Waynes. If we don't stand up, no one will. So games. You got a lot of cats. I have a thing about strays. Woo! The bat and the cat. It's got a nice ring. You a new friend of yours? I'm not so sure. Ah, I trust you to let me ask the truth about this cesspool we call a city. You're působí to na mě úplně jinak, ty vole, než jiný DC film. Oh, you're really not as smart as I thought you were. Bruce Wayne. Bruce Wayne. Oh! All these years, you lied to me, Alfred. Působí temně. You're still a Wayne. Podomněš. He's involved in this? No, he's not involved. How do you know? He's up at Jelani. Who are you under there? What are you hiding? Selena, don't throw your life away. Don't worry, honey. Co ty záběry, to je neskutečné. It can be cruel, poetic or blind. But when it's denied, it's violent. Ty vole, co to je za Batmana, ty vole. Justice. The answer's justice. Je to neskutečný, no. Let's get into some trouble. On z toho tak dobrý pocit. Proto uniká. Wow, no, ty vole, tak jako, jaký si myslíte asi, že z toho mám pocity, luxusní trailer, hele, já si myslím, že Batman bude jedno z velkých prostě nejočekávanějších filmů tohoto roku a myslím, že bude mít velké úspěchy, jak říkám, jen se bojím, že na to lidi moc nebudou chodit, ale kurva, když se rozkřikne, že Batman prostě bude, že je dobrý, že je prostě hustej, masakroidní, tak myslím, že na to chodit budou. Robert Pattinson se konečně vžil do Bruce Wayna a vidíme ho v plný parádě, prostě úplně emocionálně, on na dně prostě trpí depresema, všechno prostě tam chce rozmasakrovat, nezajímá ho, že je hrdina, prostě tam všechny mlátí prostě až do krve. Není to prostě hodný Batman, jo? Tohle už není hodný Batman. A já doufám, že se DC bude držet tohohle Batmana a že budou točit čím dál víc takovýhle filmy. Jo, ještě ten film nevyšel, jo, lidi? Takže nevím, jaký to bude, těším se na to do kina, až na to s kamarádama půjdem. Ten film má až k 3 hodinám, ale ty vole, ty záběry, to záběrování, ty vole, při jakýkoliv akci, kdy to tam je, líbí se mi, že tou kamerou ani, že tam není tolik jako, že stříhu při těch soubojích, že tam prostě se jede rovnou na rovinu prostě, kdy Robert Pattinson využívá prostě svý kreativní pohyby toho Batmana, dostává i Batman nakládačku, ale on jedno pokračuje dál a mlátí. Wow, Batmobile, krása, ty vole, hned ten první, ty první záběr, jak chytá záporáka tučňáka Ferela a ten vypadá taky vizuálně, vůbec bych ho nepoznal toho herce. Pak tu máme i Zoe Kravy, samozřejmě Catwoman, která bude asi rád jeho partičku, mezi nimi bude to asi skrytá láska. Ty vole, jak stojí někde na tom mrakodrapu a jak ještě využívají toho západu slunce, té přírody, toho města, prostě Gothamu rozpolcenýho, to je neuvěřitelný. Fakt to záběrování je luxusní, jde vidět, že prostě tenhle novější Batman, jde vidět, že ty technologie, jak říkám to v každém snad jako už čím dál víc, že ty technologie prostě rostou čím dál víc, že ty filmových triků je prostě hodně a využívají toho i lepší kamery, prostě lepší nástroje k tomu filmování a jde to strašně moc vidět. U tohohle Batman 100%. Jsem zvědavý, jak se prostě celý ten film bude vyvíjet, protože víceméně nevíme ani nic, co se tam vlastně stalo. Vlastně jaký tam mezi těma postavami budou i vztahy, jo, zatím jsme viděli takový spíše rozpolcený tváře, který něco vyšetřují, kde se něco jenom mezi nima odehrává, že se bude zřejmě fajtit, že se tamhle Catwoman s Batmanem budou nejdřív pošťuchovat, ale pak si dají pusinky, ale co je pravou vlastně jádrem a podstatou toho Batmana a na co se vlastně máme těšit, to ještě nevíme. A myslím, že i tvůrci jsou nás právě tím napínají a myslím, až půjdeme do kina, tak to na nás vytřisnou a my budeme čumět.
Hele, já když jsem seděl v tom kině a krom toho, že lidi na začátku říkali, že se tvoří, že je další Batman, že to bude královina, Ježíš Maria, proč další, tak mimo toho, když skončil ten trailer, tak všichni lidi během toho traileru při každé akci, wow, ty krávo, na to půjdu, jo? Prostě wow, prostě už ty záběry, ty výbuchy, všechno vás prostě k tomu žene. A Bruce Wayne jako Robert Pattinson, ty vole, při každém pohledu, on si to prostě neuvěřitelně užívá, jde to prostě vidět a miluju ho. Prostě se na to těším, jsem zvědavý na toho Batmana. Já si myslím, že se tenhle ten Batman zařadí mezi mé nejlepší DC filmy, ať i nejlepší Batman, a myslím, že si najde mý místo v srdíčku, protože konečně ho tady máme. Při každém ještě, když někde padá z výšky ten pláštík, jak mu tam vlaje, prostě vypadá i vizuálně naprosto skvěle. A doufám, že i poslaví okolo něj, ať je to Andy Serkis, ať je to komisař Gordon, prostě, že tady ty postavy budou i taky dobrý, že nebudu se zaměřovat jen na Batmana, ale z Bruce Wayne, když je hlavní postava, ale zajímají mě i, jak se budou vyvíjet i ty vedlejší postavy, jo? Jestli taky jako budou mít, a doufám, že to rozjedou prostě, doufám, že toho Batmana rozjedou a 3 hodiny, jako myslím, že je pořádná doba, doufám, že to lidi bude bavit a ať si to užijou, protože ty záběry, ještě jak tam jde s tou světlicí, neuvěřitelný, co tady chystá, myslím, že se tady chystá něco neuvěřitelného, něco unikátního z tohohle superhrdinského, i když nevím, co superhrdinského, to je Batman, tady nejpadá jako nějaký hrdina, to jako vůbec ne, ale vypadá skvěle. Vypadá skvěle a já myslím, že na to lidi určitě musíte zajít a já na to taky zajdu. Už jsme se dohodli s kamarádama, wow, toto si prostě nenecháme ujít. No nic lidi, tohle byla moje reakce na druhý trailer Batman, takže určitě jste viděli už ty trailery několikrát, už jste viděli určitě jiný youtubery, jak na to dělají reakci, sami se o tom jste si udělali obrázek, jen já jsem chtěl říct svůj názor, že se na to prostě moc těším a Robert Pattinson a Batman. Ty vole, ty záběry. Nic, já se musím pustit ještě jednou. Tak jo, navštěvujeme se s váma loučí, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, například i komentář, jak vám se, jak se vytěšíte na novýho Batmana, co si o tom myslíte, jaký si myslíte, že budou vaše pocity na konci. Já si rád počtu a odpovím vám. Davča filmy, se s váma loučí, zdar. Batman.